Uplynulý rok 2021 byl pro dobrovolné hasiče z Březových hor velice úspěšný. V létě uspořádali oslavy 135. výročí založení Březohorského sboru, při kterých veřejnosti předvedli barevnou hasičskou fontánu. Samozřejmě nechyběla ani hasičská paráda s průvodem dalších spolků, předání vyznamenání hasičům a následný kulturní program. Dalším významným počinem uplynulého roku bylo, že už po třetí získali vítězství v prestižní anketě Dobrovolní hasiči roku, tentokrát za práci s mládeží. V letošním ročníku ankety Dobrovolní hasiči roku jsme vstupovali s projektem, který byl zaměřený na mládež. Tento projekt jsme nazvali Celokovidová hra. Tato hra byla připravena pro samozřejmě pro veřejnost, ale hlavně i pro naše mládežníky, kteří jsou u nás v kroužku, kdy vlastně i během té doby, kdy jsme se s dětmi nemohli scházet, tak jsme pořádali přes sociální sítě tréninky, soutěže, a snažili jsme se nějakým způsobem ty děti připravit na jiné myšlenky a užít si s nima aspoň nějaký ty chvíle takhle přes ty sociální stránky, aby jsme byli stále v kontaktu. Výsledky této ankety Dobrovolní hasiči roku se vyhlašovala v polovičce prosince v Brně při gala večeru, který uváděl herec a moderátor Petr Rychlý. Hasičům sem přišli zaspívat a navodit tu správnou atmosféru i další umělci, jako byl Tomáš Klus, Roman Vojtek nebo Ilona Čáková. Vítám vás všechny na slavnostním vyhlášení ankety Dobrovolní hasiči roku, tentokrát roku 2021. Výsledky oznámí a ceny předají ředitel Hasičského záchranného sboru České republiky Libereckého kraje Jan Hadrbolec a zástupkyně zdravotní pojišťovny Ministerstva vnitra České republiky paní Zita Lisáková. V oblasti střed-sever Čech se na prvním místě s počtem 2347 hlasů umístil sbor Březové hory. Já když jsem to poprvé slyšel, když to vyhlašovali, byl to nepopsatelný pocit, kdy vlastně fakt nebylo na to, co říct, ani fakt jsem na to koukal s otevřenou pusou, jak se říká, a říkám, byl to nepopsatelný zážitek a tímto bych chtěl hlavně poděkovat všem občanům, kteří pro nás hlasovali, protože bez nich bychom takovýhle úspěch bychom nezískali. Proto děkujeme za tu podporu a doufám, jak už jsem ji zmiňoval, co jste mohli slyšet přímo na pódium při vyhlášení, že budete stále zachovávat pro nás tu přízeň. Takže vám děkujeme a doufáme, že třeba v dalších letech by se něco podobného mohlo povést. Kromě krásné křišťálové přilby a dalších dárků získali březohorští hasiči i šek na finanční částku 75 tisíc korun, kterou chtějí použít na modernizaci své spolkové místnosti. Tuto částku budeme investovat do naší velké zasedací místnosti, protože tuto místnost využívá i spousta spolků, které jsou třeba tady u nás na Březových horách a i třeba občas okresní sdružení hasičů tady ty prostory využívá, takže ji chceme zrenovovat v rámci stolů, třeba i židle, ale to uvidíme, jak co bude stát, že jo? Takže prostě na obnovu velké zasedací místnosti. Práci s mládeží a dorostem se na Březových horách věnují velmi intenzivně, o čem svědčí i nejedno vítězství místních i pohárových soutěží. Tak naše mládež se skládá máme dohromady přes 70 členů, kdy se skládá ze 4 kategorií, přípravka, mladší, starší, dorost. Scházíme se s mládeží vlastně dvakrát týdně, kromě přípravky, s tou se scházíme jednou týdně. V letošním roce samozřejmě chceme se zúčastnit co nejvíce soutěží, to půjde. Samozřejmě záleží, jak nám tato doba, co nám dovolí. Každopádně, jak říkám, závody, různý soustředění budeme podnikat, aby jsme zase společně s těmi dětmi mohli strávit čas a mohli jsme spolu si užít krásné chvíle. V
letošním roce se také březohorským hasičům povedlo získat prostory na dole Marii, které se zrenovovaly a kde v tomto roce vznikne malá hasičská expozice, do které se teď připravuje historická technika. Připravujeme naši hasičskou expozici, kdy teď se renovují stříkačky, ale dále navážíme, připravujeme i historické oblečení a další veškerý materiál, který vlastně do toho muzea patří a vlastně ten materiál, kterým náš sbor disponuje. Hasiči plánují otevření této expozice na jaře tohoto roku a budou o tom včas informovat příbramskou veřejnost. Na závěr si poslechněte, co vám březohorští hasiči přejí do toho magického roku se dvěma dvojkami na konci. Tak já bych chtěl samozřejmě všem popřát hlavně to zdraví. To zdraví, to je prostě v téhle době nejdůležitější, aby jsme společně všichni stáli při sobě, podporovali se, aby nebyla mezi námi taková negativní atmosféra, aby se to všechno zlepšilo. A já doufám, že společně s vámi, s občany, se třeba na jaře uvidíme a společně, jak se říká, poklábosíme a dáme třeba nějakou společnou akci. Takže to bych vám rád popřál a hlavně, jak už jsem zmiňoval, hlavně to zdravíčko. Já vím, že máš srdce plné odvahy zkrotit žár, vidět pláč je pro silné povahy. Každý souboj, každá rána tě jen dělá. Každá sláva dělá život krásnější. Je to zás červená, je to souboj o štěstí. Každá tvář zřízená je další vítězství, vítězství. Vracet život jako dar. Zář červená a souboj o štěstí, každá zkřísená je další vítězství, vítězství a vracet život poselstvím, vracet život poselstvím, vracet život jako dar.